Jak to, že nejdou rankedy, já nevím. Já prostě nevím, už tě to začíná trochu srát tohle. Tak dáme normálky se subama zatím, no, tak... tak dokud nehrá už suba, tak se spokojený, I guess. Dáme Zeda lidi. Koukneme se na novýho revolknutýho Zeda, nebo víte co, Talona dáme. Jo, aha, já nemám Talona, lul. O, lidi, vidíte ten rámeček? Vidíte ten master rámeček, to jsem já. To jsem já, kdo to má? Ježišmarja. Ježišmarja! Au! Počkáš, budu dvojitý večko, ty solená svině. Pojď sem! Ty vado, to je... No tak to mě poser na holí záda. Level 2 Kha'Zix už genkuje. Lul. Lul. No to nevím. No tak to se teda vůbec nepovedlo, Dendo. Dendo, proč si neflashnul? Dendo. Ah. Nevadí. V pohodě. Kha'Zix by měl být... Jo. No to si ze mě děláš prdel, ale. OK. Takže já než vykásím to dvojitý Včko, tak mě trefí to její Qčko. Bylo to tak kurevsky těsný, že jsem se přemístil s tím Qčkem na sobě. A jinak úplně v pohodě, jinak jako nejsou laky nebo tak něco. Ne. Ne, vůbec zase bych nechtěl rozstřískávat celý nábytek baráku, ne. Kamo. No to si ze mě děláš prdel. Ten Kha'Zix! Já už jsem na to fakt alergický na tuhle sezónu, fakt že jo? To je pořád, tyjo. Už ohraný, že, ale je to náš rituálek, no. Pěkně. Pp. Gold Morgana fails to under... And that's why she's gold. Rected. No mě snad Morgana zabila 1v1, nepamatuju si. Protože fakt mi to kazí důvěru v tuhle hru. Jestli neumíte... O, to si děláš prdel ze mě jako. To si ze mě děláš prdel, že tohle ju hitnulo. Ahoj Herdo, prosím te, co rikas na Volibíra, já ho hraju dík Berko. Potkali jsme se na ultim... Ne, proč nejdu za strankyry, ale kámo, kdybych to věděl. Kdybych to věděl, tak bych to opravil. To si teda kurva píš. I would make League of Legends great again. Kurva, kdybych trefil ty kvéčka. Hej ty vole, já bych fakt blil na tuhle komunitu, fakt že jo. Mám tohle zapotřebí se nasírat v normálce. Sorry, potřebuju killy. To je karma. Mně se nechce nic, ty vole.
Tak se koukneme, jestli jsem schopnej někoho zabít. Nevypadá to tak těžce. A budu mít zase ultimátku, ale je docela jasný, že tudy půjde Fortuna. Bye bye! Ty pytlo, dostal jsem docela spadu. Cool. Ten neměl víc HD jak Fortuna. Tak jo, plejcu víci. Jdem si pro poslední stack na tom se rated derku a si vada, co potom postavíme. Co postavíme potom? Asi nějaký lifesteal. Dead's Dance bude dobrý. Aha, já už mám 40% CDR. Wow. Přišel jsem o něco, protože Dinci hraje na Fakera. Protože hraju normálku a dostal jsem mid. Víš? Fuck, já furt nemám ten stack. A do prdele. Nestačilo to, no. Jsem mysnul kvéčko. Kazek svůj. Nice. Je čas je odmutovat, teďka už fakt... Oh shit. Fuck you. Asshole. Oh yeah. Počkat, co napíšeme teď? Teď napíšeme tohle. Já. Tady tihle lidi si to zaslouží. Já jsem si prostě chtěl jenom hrát normálku. Oni museli psát hovna. Tak já jim vyseruji jednu velkou pořádnou kládu. Na ten Nexus, co rozmrdáme. Takovej koláč jim tam uvidím, že neuvidějí před sebe. Tak jestli to vyhraju přes Base Race, tak nebudu rád. Ale tak my máme Barona, ne? Jako jsme napřed, docela dost jsme napřed. Morgana si nic neudělá. Ježišmarja, to nejvíc nasere. Svět, ve kterým jsem rád. Chci žít ve světě Minecraftu. Chci žít
Minecraft. Já miluju Míšu. Ty žít ve světě Minecraftu. Ty žít ve světě Minecraftu. Kdyby byl zletilej, prcal bych ho. Kurva, jak se dělají ploty. Odinstaloval jsem lolko. Protože to je píčovina. Raději bych si tahal třísky z prdele, než hrál lolko. Ne, už na to nikde nešáhnu.